Model kostela na nebevzetí Panny Marie v Mostě je na novém místě, přímo v kostele za varhanami. Původně byl model součástí výstavy v městské knihovně, kam byl na přelomu let 2014 a 15 v rámci expozice Starého Mostu instalován. Tam jej však lidé moc nenavštěvovali. Bylo nám velmi líto, že motel gigantského kostela nemohli návštěvníci obdivovat, a proto jsme se rozhodli ho umístit a zajistit jeho přesun na plánované oslavy k 500. výročí založení od gigantského kostela na nebevzetí Panny Marie v Mostě. Proto došlo k rozebrání, přesunu a nové instalaci přímo v kostele. Jedním z těch, kteří model dávali dohromady a zprovozňovali jej, byl i Kamil Šlachta, který má v mosteckém středisku volného času na starosti RC modely. Dělali jsme to teda v 6 lidech a dělali jsme to zhruba 4x8 hodin plus minus, neměříme to na minutky. Teď je model zprovozněný a plně funkční. Vypadá jako v roce 1975, kdy se transferoval na skoro 850 metrů dlouhé trase z původního místa ve Starém Mostě až na dnešní nové místo. Pohon zajišťuje elektřina. Je to v podstatě dělaný standardním elektromotorem, který přes řetízkový pohon pohání podvozek, který je schovaný pod kostelem, a v podstatě pojezdy jsou pouze imitace. Model kostela tak čeká 24. června zatěžkávací zkouška, protože lze očekávat, že kostel v kostele přiláká stovky a možná tisíce zájemců. Ani v Kamilovi Šlachtovi se nezapřel modelář, který nejde pro vtip daleko. To když jsme se ho ptali, zda by model kostela mohl jet rychleji. Už jsme tady vymýšleli, že bychom z toho udělali fofr kostel, ale kolegové se báli, že by to urvalo věžičku. Po skončení oslav 500. výročí položení základního kamene kostela zůstane model dál na svém novém místě. Bude tam umístěn zhruba po dobu 2 let. Co s ním bude dál, to uvidíme. Město Most nevylučuje, že i po těchto 2 letech zůstane kostel v kostele. Vše záleží na zájmu návštěvníků.